Nejdelší železniční tunel v České republice se začne stavět v roce 2016 na jihu Čech. Zhruba 5 kilometrů dlouhý tunel přijde podle prvních odhadů na 12 miliard korun. Chotýčanský tunel bude teprve druhým železničním tunelem v Jihočeském kraji. Stane se součástí čtvrtého železničního koridoru, vedoucího ze severu Čech přes Prahu a České Budějovice až k hranici s Rakouskem. Chotýčanský tunel vznikne spolu s dalším asi 3-kilometrovým tunelem na zhruba 20-kilometrovém úseku mezi Ševětínem na Českobudějovicku a Českobudějovickou čtvrtí Nemanice. Kvůli vysokým nákladům spojeným právě s vybudováním tunelů Správa železniční dopravní cesty zvažovala i levnější možnosti. Nakonec ale zřejmě zvolí dražší cestu, protože jiná varianta v podstatě není. S vypsáním soutěže se počítá v roce 2015, s podpisem smlouvy a zahájením stavby v roce 2016. Stavba Chotýčanského tunelu by měla být nejnákladnějším železničním projektem za poslední 3 desetiletí. Prvním tunelem v Jihočeském kraji se stane Sudoměřický, který bude postaven v rámci modernizace tratě Tábor Sudoměřice u Tábora, zahájené letos v létě. Bude ale se svými 430 metry délky podstatně kratší než ten Chotýčanský.